V dalším díle našeho cyklu zabývajícím se registrem smluv a jeho benefity se podíváme na městskou akciovou společnost. Jak už název dílu napovídá, zaměřili jsme se nakonec na smlouvy technické správy komunikací hlavního města. Důvodů je víc. Jednak nás zde zaujalo množství podlimitních plateb, co se nemusí soutěžit. A jednak se během studování smluv ukázalo, že místní mosty můžou být v životu nebezpečném stavu. Vzhledem k tomu, že jsem dělala znalecký posudek a pronikla jsem do systému vlastně fungování magistrátu i TSK, tak já ten problém vidím v tom, že vlastně magistrát, který zřizuje do TSK, který řídí vlastně činnost TSK, tak ten úplně rezignoval na svoji řídící a kontrolní funkci a poskytuje peníze. Takže vezme balík peněz a dá ho TSK. TSK ty peníze vezmou, je tam podlimitní počet lidí, nejsou tam odborníci, je tam asi 8 lidí na tom mostním oddělení, když jsme se ptali, kolik peněz dali do oprav jednotlivých objektů, tak nevěděli a řekli, že to mají někde ve složkách a že by to museli hledat 4 dny a tak dále. Ve chvíli, kdy vy nemáte digitalizovaný data a nemáte přesně rozčleněno, kolik peněz potřebujete do jednotlivých mostních objektů, tak vlastně nemůžete tu správu vykonávat toho majetku. Podívejme se tedy, co se povedlo zjistit. Začneme od úplného základu, tedy od subjektů, co TSK zakázky zařizují a zhánějí na ně dotace. Smlouvu na pomoc se zadávacím řízením, týkajícím se ústřední čistírny odpadních vod, se sazbou 3000 Kč na hodinu. Tu má známá advokátní kancelář Jansta a Kostka. Tu spolu vlastní vlivný člen ČSSD pan Jansta. V létě policie obviněný ve velké kauze zmanipulovaných dotací, co se hlavního města přímo týkala. Nikomu to ovšem zdá se nevadí. Se zakázkami a dotacemi pomáhá TSK i společnost Inconex. V té najdeme bývalého náměstka z ODS na ministerstvu školství z dob, kdy zde vládla ODS či Věci veřejné. Inconex má taktéž zkušenost s policejním vyšetřováním. Týká se o loňský zásah v TSK, kdy se měl podílet na pletichaření u zakázek v hodnotě stovek milionů. A to tak, že zájemcům o soutěž nedodával klíčovou technickou dokumentaci a ti tedy nemohli splnit soutěžní podmínky. Až na jednu společnost, co v soutěži nakonec zvítězila a logicky se tedy koné dokumentaci musela dostat nějakou jinou tajemnou cestou. Zhánět dotace TSK pomáhá také společnost EAG. Jejím spoluvlastníkem je člen hloubětínské ČSSD Zdeněk Zadina. Také pan Zadina byl středobodem loňské mediální kauzy, neboť se ukázalo, že do Hloubětína otekají na zakázkách stovky milionů nenápadným a se Zadinou a dalšími členy hloubětínské ČSSD spojeným úklidovým společnostem. Asi jen úplnou náhodou je to, že Zadina byl i ve společnosti se značně podezřelým názvem Ekomička s dalším členem hloubětínské ČSSD, jistým Ondřejem Dolínkem. Jinak také blízkým příbuzným náměstka Dolínka z ČSSD, co má TSK ve své gesci. Neméně zajímavý je pak i další spoluvlastník EAG, PR společnost Ariston, co si ČSSD dlouhodobě najímá na své kampaně. Jak vidíme z aktuálního transparentního účtu ČSSD, zaměstnávají i teď. Dál pak v TSK najdeme třeba advokáta Jana Olejníčka, jinak také asistenta poslance opět z ČSSD Štěpána Stupčuka, nebo bývalou ministryni školství paní Buskovou. 2milionovou smlouvu tu nově získal i advokátní kancelář, kde je spoluvlastníkem bývalý státní zástupce Vlastimil Rampula. Tedy muž s pověstí zametače kauz, co si ho po jeho odvolání z funkce, jistě také jen úplnou náhodou, najal jako svého advokáta nechvalně známý podnikatel ze šedé zóny Ivo Rytik. Jako povedený vtip pak vypadá to, že si TSK tuto kancelář najala na sepsání svého etického kodexu. Nějaký etický kodex by se nicméně TSK jistě hodil. Další společnosti spojené s ODS nebo s ČSSD tu totiž sekají zeleň, uklízejí chodníky nebo betonují silnice. A je jich takové množství, že věnovat se každé z nich by přesáhlo únosnou délku tohoto videa. Jednu věc mají ale často společnou. Zakázky jsou podlimitní, takže se nemusí soutěžit a zadávají se přímo. A je jich hodně. Ve výsledku tudy tedy nenápadně otekají značné peníze, co na ně ještě donedávna nebylo vůbec vidět. A podobně to pak vypadá i u značně aktuálních městských mostů. Takže celý ten systém funguje takto. Postaví se most nebo lávka a 30 let, 40 let se na ní nesáhne. Jenom se prohlíží to, tak je otázka, kdo ty mosty vlastně prohlíží, že jo? No a následně vlastně magistrát se ani neptá,
v jakém stavu ty mostní objekty jsou a nechá to TSK hospodařit tak, jak hospodaří. V TSK vidíme nejméně 3 subjekty, co pečují o mosty a současně v nich najdeme napojení na ODS nebo na ČSSD. I u jejich smluv jsou částky těsně po 6 miliony a ve smlouvách není o žádném soutěžení ani zmínka. Přímo o ním nedávno spadlým mostem u Stromovky se pak zabývala společnost nazvaná BM Construction, patřící členovi místního zastupitelstva ze ČSSD ve Zdicích, kde, jen tak mimochodem, dostává pan zastupitel také zakázky. V tuto chvíli by samozřejmě bylo hloupé dotyčnou společnost linčovat z důvodu zanedbání nějaké povinnosti. Důvody pádu onoho mostu zatím nikdo nezná. Nicméně se bohužel nabízí otázka, zda to, že v hlavním městě kdejaký most vypadá jako ohlodaná kost, nějakým způsobem nesouvisí, dejme tomu, také s tím, že si z jeho technických služeb evidentně někdo, Bůh ví jak dlouho, dělá Klondike. To je stejné, jako kdybyste měli dům a teď někoho pověřili, aby se vám staral o dům. A on vám říkal, já potřebuju každý rok 1 000 000 na údržbu. A vy byste říkal, tady máš 1 000 000 a dělej si s tím barákem, co chceš, protože mě to v zásadě jako nezajímá. No a vy byste v tom domě bydlel a časem by vám odešly kohoutky, časem by vám odešly WC splachovadla, pak by vám odešla střecha, začal by vám kapat do domu a teď byste seděl s těma kýblama, do kterým by vám kapala ta voda z té střechy a byl byste spokojen. Tak takhle vypadá to hospodaření se správou těch mostů. Proč neudělá výběrové řízení na ředitele TSK, na obsazení pozic na tom mostním oddělení? A proč to systémově neřídí? Proč na to není žádná reakce? Proč se tady smířujeme s tím, že se prezentují mediálně další a další nevyhovující mosty a říká se, no my jich máme 20, my jich máme 23, možná 25, my potřebujeme další a další peníze. Nyní můžeme jenom doufat, že po masivním zemětřesení, co by teď zákonitě mělo nastat, dojde v TSK k nějakým skutečně hlubokým systémovým změnám. A zbytek mostů už zůstane stát. Systémovými změnami nicméně není myšlena jen pouhá výměna členů ODS a ČSSD za členy hnutí ANO. Nad TSK, stejně jako nad všemi dalšími českými městskými společnostmi, už teď ostatně bude viset potenciální Damoklův meč veřejného dohledu. A my jistě nebudeme jediní, kdo se od této chvíle bude dívat.